Před 2 lety se podařilo do Hlinska vrátit odborné školství. Na gymnáziu KV Rajze a SOU Hlinsko byl otevřen nový učební obor výrobce potravin, mlékař, který byl zařazen mezi podporované obory s denní formou vzdělávání. Nyní město usiluje o otevření dalšího oboru. Na podrobnosti jsme se zeptali starosty Miroslava Krčila. V září 2017 nastoupili první studenti na obor výrobce potravin mlékař. Jak to zatím s tímto oborem vypadá? Jaké jsou reakce studentů, veřejnosti? Já si myslím, že ten obor se zatím osvědčuje. Máme tedy teď teprve 2. rok, ale jsem rád, že jsme do toho šli, i když trošku po hlavě, ale jsem rád, že to zatím funguje, jak ze strany Pardubického kraje jako zřizovatele toho oboru, tak ze strany podpory zaměstnavatelů. Ta spolupráce, pokud mám informace a snažím se je mít aktuální, tak ta tady běží a běží velmi dobře. Když jste přišel s myšlenkou vrátit do Hlinska odborné školství, nechtěl jste zůstat u jednoho oboru. O jakých oborech jste uvažovali? Určitě ne, tak my jsme od začátku říkali, že chceme nějak začít a pak postupně přidávat i další obory, protože sama víte, že samozřejmě zrušit něco je velmi jednoduché, jde to velmi rychle, ale potom vrátit zpět tak velkou věc, jakou je střední odborné školství, tak do města, tak to představuje spoustu jednání, spoustu vyřizování a samozřejmě není to úplně jednoduché ani časově. Tak my jsme řekli, že ano, chceme další obor, měl by být technický, a myslím si, že v tuto chvíli už máme docela zase dobře nakročeno. S kým vším jste musel jednat, když jste řešil vlastně už ten první obor? Tak my jsme samozřejmě jednali se zaměstnavateli, těch bylo několik. Jednali jsme docela dlouho s Pardubickým krajem, tam musím říct, že nám velmi pomohl pan hejtman Netolický a pan radní pro školství Bernášek, kteří vlastně našim snahám vyšli maximálně vstříc a bez jejich pomoci bychom určitě do Hlinska takhle rychlé školství, střední odborné školství nedostali. Nicméně ta jednání nebyla jednoduchá, museli jsme splnit i velmi tvrdé podmínky, ale myslím si, že je to na dobré cestě i ten druhý obor. Jak vidíme, tak se jedná dál. Jak dopadla schůzka s panem Bernáškem minulou středu? Tak minulý týden tady skutečně pan radní pro školství opět byl, on sem jezdí celkem často a jednáme docela intenzivně. Ta poslední schůzka už byla poměrně konkrétní. Dohodli jsme se, že ten obor by měl směřovat asi do oblasti elektro. A jednali jsme i se zástupci zaměstnavatelů, jsme dohodnuti na tom, že společně připravíme určité memorandum, určitou výzvu pro Pardubický kraj spolu se zaměstnavateli, že opravdu tady u nás tento obor potřebujeme a od toho se vlastně odrazíme dál, tak abychom byli schopni nikoli v příštím školním roce, ale v tom následujícím už ten obor otevřít. Jak to bude s přípravou prostor pro studenty? Tak to jsou jakoby 2 otázky v jedné. Jednak jsou to prostory učební. My jsme řekli jako město Hlinsko, že chceme tomu celému projektu vyjít maximálně vstříc. To znamená, my bychom chtěli do budovy bývalého technického úseku ETI v budoucnu přesunout právě střední odborné školství, takže budeme připravovat a připravujeme už rekonstrukci této budovy, která je v tuto chvíli za námi. A druhá ta otázka, tak to je ubytování studentů a my už jsme v loňském roce připravili komplet prostory pro internát, takže máme v tuto chvíli hotové pokoje, veškeré zázemí, odpovídá to internátnímu ubytování. Myslím si, že z této strany jako město Hlinsko je připraveno.